A ještě přemýšlím. Kubo? No. Ještě přemýšlím, jak to uděláme, že bychom jako, aby jsme vždycky nečekali. Že bychom se nějak střídali aspoň. Jako by se střídali, že čekáš na to, jak jde ten frontu. Jakože frontu, že bychom udělali. No ve frontě se většinou čeká, teď to nějak nerozumím. Tak kolikátý to jsou gumy? Ale to, co jsi viděl, tak to jsem zrovna přijel, tak to byly první. A kolik jich bude dneska? Přijel to jsem jich asi 32, ale když tak ještě pojedeme po obědě.